spoiler. Ale máme to 3, 2, 1, teď. Co? Jo, to bylo... Proč? 3, 2, 1, teď. Bum, ban. Ban. Čus, já jsem další videjka a dneska tady mám další videjko z Robloxu a teď jsem zase Bozzy. Ahoj. Utrpený, hrozně, to je jedno. Nicméně dneska si dáme další Fleet Facility, což je v podstatě minihra, pokud ji samozřejmě neznáte. Je to minihra o tom, že my tam musíme hacknout nějaký ty počítače. A jsem celkem zvědavý, jak se nám to bude dneska dařit, protože samozřejmě za náma bude furt běhat nějaký beast. Dobrý, Bozzy není beast, je to v pohodě. Škodíte. No, máme na to... Kolik na to máme? Ani ne, minut. Hele, vůbec ne, to zjistíme za chvilku. No, uvidíme, možná zase nějak vypočte, uvidíme. Nicméně lidi, samozřejmě, pokud se bude video líbit, nezapomeňte hodit like, jo? 15 minut, tak je nice, to dáme pe jak nic. A samozřejmě určitě koukněte se Bozzymu, protože k Bozzymu jsme točili taky tuhletu minihru. A bylo to fakt stranda, jako. Jako musím říct, že jsem se tam celkem jako zavalil, docela jako dobře se mi tam hrálo. No, nicméně, já už teďko krásně hackuju tady. A... Já jsem slyšel teďka bísta. Jo, nebo někde, dobrý, wow, Ečko jsem kliknul jen tak, samozřejmě pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, jak jsem říkal, kdyby nebo třeba dobrých 1000 lajků, bylo by to super, já jsem to teďko jen tak zase zrovna dal, protože jsem se koukal to někam jinam, copak, už tě tam chytá. Já jsem byl v té takový tý bílý, v tom tvarohu takovým, jsem se schoval do toho tvarohu, kámo, tvarohu, jo, ale kámo, ne, je tady, kámo, já ho vidím, dole vidím červený světlo, jak mě nahá. Je to holka. Je to holka, Takže ona mě nahání. Ta svině. Nebo je možný, že to je ona, ale female. V reálu je to on. Female. Female. Spíš jo. Ne? Ježiš, já jsem idiot. Prej, female. Aha, to si pokazil ty, viď? Nepokazil. Já jsem tady. Jo, jsi tady? No, jsem už to skoro mám, kámo, musíš sami chodit. Já ti to pokazím. Zapomeň! Ne, dobrý, máme to, nice. Tak jdem pomoct sám tomu, jdem jí trolit, ne? A škoda. Jo. Bude tady někde na 100%, kámo. Jsem ti chtěl zavřít dveře před ksi. Ty hajze. Jo, hele, je tady. Ahoj. Nazdár! Počkej. Hello! Jo. Já jsem tady u ní, nazdár. To však jo? Jak jsem tady ve třech, vol? Já zavřu. Ne. Dobrý, už. Počkej, on to je hacknutý, sakra, tak co my tady budeme dělat, boha? Ne, come on, ne! Ne! Jdu tudy. Dláje! Bože. Jdem za ní? Nebo, já nevím. No běž. Jo? Jo. Nevím, co dělá? Nevím. Ok. Jdu mi jak chleba z tašky. Ne! Dobrý, tak jdem dál, no. Jdeme hackovat nějaký další počítač, ještě potřebuji dva. Ona ji nechala prostě, ona neví, jak se asi zajde. Má asi trošku mimo ta holka, no. No já trošku taky, no. Tebe zabila. Jo, ale ona neví, jak mě chytnout. Ona to neví, ona to neumí vůbec, kámo. Ježiš, ta je blbá, druhá nechá... je. Ne, ona vůbec neví, jak mě vzít na provaz. Hele, už to zjistil, ne, už to zase odpojila. Jak mě vzít na provaz? Kamo, ona mě jakoby vzala na provaz. No. A jde pryč, ne, a odpojila mě. Ona neví, že mě nemá. Ježiš, to je blbá. No, já už jsem zase na nohách, pryč. Lidi, evidentně ona vůbec neví, jak to hrát, ale tak nevadí. Hele, já teďko tady už další počítač. Napište do komentáře female. Kdo to napíše? Dobře, dáme, dali mu srdíčko. Přesně tak, hashtag female, jo, díky. Musí to napsat dobře, jinak vám nedá srdíčko. Když napíšete hashtag žena, tak nedá žádný srdíčko. Boha můj, to ne, kámo. Hele, další. Dobrý. Ečko jsem kliknul krásně v pohodě. A všichni ty slovníky. Víš, co to znamená? To píše. No a já nevím, co teď kde chytám za nějaký záchvaty, boha. Ale dobrý. Hej, kámo, už to mám skoro hacknutý. A tebe doufám, že chytla. Znova, ne? Ne, já hacku. Každopádně, kámo, tohle je jeden z těch důvodů, proč jsem se vrátil k Robloxu, tyhle ty záchvaty. Jako, tyhle ty záchvaty jsou nejlepší, no, to je pravda. No. Ach jo. OK, nice, mám to hacknutý. No a už jenom jeden počítač, to je easy, ale já hlavně doufám, že v další hru budeme aspoň jeden z nás, jakoby ten beast, ten že jo. No. Mohl bych chytat hezky Bozzyho zase znova. Zapače si. No, abych tě trolil. No, já bych chtěl se povrát. Ale máme to 3, 2, 1, teď. Co? Jo, to
Hele, tři dva jedna teď, bum, ban. Ban. Okej, je to nějaká ta holka? Já jsem vypil moc mlíka, točíš na streamu. Okej, tak dobrý, otevři to. Můžu ti pomoct? Ne, nemůžu. Šaj na to. Já ti stoupnu na hlavu, pojď. Počkej, pozdě, ukaž, já to, ukaž to. Se to mal. Doha je! Lidi, schválně napište do komentářů, líbí se vám můj krásný baťužek, protože Bozi mu se nelíbí. Co? Radši zdrhl. Radši před ním zdrháš, no. Okej, okay, máme to hotový. Krásně jsme utekli a nevím jak ta druhá holka. Ta umře. Nice. Mohla by umřít, no. Tady máme Beasta. Jo, ta holka už to odemkla taky, takže easy. To byla easy hra, ty kráso, za 5 minut, hej. Jo, no. Celkem zírám, no. Easy, no. Úplně nevíc na pohodu. OK, máme tady další kolo, takže jdeme se rychle do toho dát, jsem celkem zvědavý, jak teďko dopadne. What? No tak to běž do... Já to říkal minule, ty kráso, takže super, já jsem rád, že aspoň... Jste za mapu tmavou, ale... Bude zábava! Já to nesnáším tuhle, to nechci. Akorát jako celkem se bojím toho, že Bozi mě bude možná trošičku trolit, no takže... No já se bojím, že budeš kempit, když mě chytíš. Proč mě budu kempit, kámo? Poší. Ty už jsi tady někde? Ne, ne, ne. Vůbec nehacku. Jo, šel si pryč, dobrý. Proč ti to říct? Já... Jak se vrací? Dobrý, zatím to v pohodě, nikdo tady není. Ne, vůbec. Jo, běž. Aha. Tam, tam běž, běž. Ale kámo, tady někde prostě budeš, do háje. Ne, běž tam, jak to dal error. Dobrý. Ne, vypadni. Vypadni, jak tam chodí, ne, furt, já tě vidím. Kámo, kde seš, tyjo? Já to dodělám jenom, počkej, nech mě bejt, než tě najdeš. No, zase to pokazali, běž tam. No, hodnej. Já ho nesnáším, to on vždycky dělá, do háje. Takže já jdu za ním a kašlu no, na běž, to. No, běž, já to tady dodělám, ten no, počítáč. No, dodělej si to klidně, jak chceš. Kámo, když jsi dělal přece celou přes díru, kámo, v podlaze. Aha, no, to jsou nějaký dva nubáci, tak jo. Jeden. Počkej, i toho druhého chytím, jo? Jo, dobře. No tak ne, nechytím. Nevadí. Hacknu ten počítač, kde jsi mě hledal. Okej. Okay. Tak, první capture nutej. Dobrý, tady nikdo není, takže to můžeme zavřít. Tak. Je, ten cápek, ježiš, to je dement? Kámo, ten druhej cápek, on čekal tady za dveřmama. Prostě úplně, ahoj. Jsi ho chytil? Tak, no, tak jsem ho chytil. S kým to hraju? Takže pohoda, druhé je chytnutý lidi, skvělý. Bum. Takže dva bysme měli. Ne, jenom jednoho. No. Takže dva. Ježišmarja, vážně. Yes, kámo. Ne, jednoho jsem řekl. Jo? Jo. Ten druhý už kámo nehraje. Takže druhý máme. Nádhera. Ne, řekl jsem jednoho. Trapa? Tak, krása. Počkej, ty tam furt seš, jo, hej. Tak jsem ho chytnul zase. Jo! Kámo, co to je? Vysvětli mi, s kým tady já hraju. Se mnou. Ale ne, ale ty hráči, chápeš? No, jako, to taky nevím, no. Co to... Kam jdeš? On ještě běží za tebou, tak co ne. Prostě, kam jdeš? Já končím tady. To není možný, kámo, tohoto. Takže, okej. Okay. Já tě mám. Bozíku. Co je, more? Co děláš na tom záchodě? Jo, ty nejsi na záchodě. Na záchodě? Ježíš, on jde zase proti mně, tak co děláš? Kámo, ale... To je blbeček, boha! Mě už to nebaví. Říkáš na záchodě, jo? Kámo, kde seš, ti říkám? Really? Tak a teďko pojď. Ani. Ty seš hajzl. Cože? To ne, kámo. Já se sekl. Kecám. To si děláš srandu ze mě. Ale no tak. Já zase bugnul. Ne. Ne. Kámo.
Už mě to zase baví, dobrý. Jak prý na začátku. Mě to nebaví. A teď jsem ve svý režii a... No, tady komp nikdo nehackuje. Hele, tady se hackuje. Dům pomoc. Jo. Jde debil! Tak jo, pojďte hoši. Jo, tak vy utíkáte tudy, jo. Já ho tam bloknu, já ti ho dám. Tak jo. Ne! Blokni ho a... Mě, blokl mě. Vem si ho. Dobrý, mám ho. No, dobrý. A jdu po něm. Pohoda. Čau, jak se usmívá. Dobrý. Tak, tady si to otevřu hezky. Nice. Ach jo. Tak to jo, kámo. Je tam. Tak, kde tě máme, kamaráde? A mě budete psát, že to neumím hrát, hej. Kámo, vážně. Tak pojď! Kámo, no jo! Yes! Tohle mě třeba nebaví, protože já jsem třeba viděl, že ty jsi mě netrefil. Ale dobré, no, beru to. No tak kámo. Já jsem prohrál, protože tyhle dva kreténi mi nedokážou pomoct. Je to tam! Yes! Další výhra. A dobrý, good job. Jak výhra? A jo. No, pohoda. Kámo, musíš uznat, že jsem tam, kámo, fakt z nich byl nejlepší, jako. No byl jsi nejlepší, ty jsi tam kolikrát jediný... Kolikrát jsem ho saveil a kolikrát ti šel obejmout, ty vole. Ty jsi tam byl jediný, kdo něco dělal, takhle to bylo řekl, takový, já jsem ho vyndal z toho mrazáku, jak na nuk, kámo, a on... Ahoj, Vendeli, můžu tě obejmout? A ty mají ho Ale fakt to takhle bylo, kámo, úplně total. No, lidi, dáme si ještě jednu hru. Zkusíme schválně, jestli Bozy bude momentálně být, protože to doufám. Kdyby byl, tak on si aspoň užije, aspoň bude rád. Jo. Ok, máme tady teda další hru. Bozy není beast. Je to velká škoda, teda musím říct. No, tak to bude nuda. Co se rád dělat, no tak prostě budem trolit, jo. Schválně, jestli ten cápek přijde nebo nepřijde. Já ho jdu hledat. No, uvidíme. Hele, počítač už mám tady jeden, takže krása. Všichni ví, že já jsem legendární troller. Jsem chtěl říct, troller. Troller. Ano. Hře. Jinak by the way, doufám, že jste si všimli, že Bozy je nádherně plešatý celou dobu, jo? Ale já tě taky vidím plešatý. Ne, nech mě. Já slyším, jak tady běhá ten cápek. No, on běhá za mnou. Aha. Asi si tě oblíbil takový to. Je, yeah, Bozy, ty seš youtuber, pocem. No, zase to ale nějaký noob. Takže asi takhle to vypadá. No, já naháním jeho, ne o mě. Jako my máme dva cápky, co tady mají jako je první level, takže se ani nedivím, že to jsou noobové, jo. Třeba ani nevědějí, jak to hrát třeba, no. Co se dá dělat, že jo. S někým hrát musíme, tak. Já už mám přes polovinu hacku. Kámo, ještě já ho tak strašně trolím. Já jsem takový ty, zase v tom tvarohu, ne, a Boris prostě netuší vůbec. Vůbec, jo. Ne, vůbec, kámo. Vůbec no. Nevím. Hele, já ti půjdu asi na chvilku pomoct, protože jako, sorry, já už to mám hotový skoro. No, on už mě praštil, no, ale tak... Bé, vat. No, ale bude zase nevěk mě vzít, že jo? Zase dement, ty krásko. Já jsem se schoval do toho tvarohu. Okej, okay, mám to hotový. Tak, já jdu ti pomoct, jo? Už je chytl, ale kámo mě nedá do mrazáku, to nestihne, podle mě. Pokud ten mrazák není někde tady. No, já pojď, jsem tady u toho. Pojď, to dám. No, easy. Já mu zavřu přes ksiku. Nazdar! Nazdar! Kamaráde, no tak pojď za mnou. Já za tebou. Pohoda. Ne! Ahoj! Ne! Co mu zavřel? Hej, on mě odpojil od hadice. Taky dement fakt? Já se připojil. Ty lidi jsou fakt úplný mentálové, ty jo. Počkej. On tě tady napojí, já ti půjdu to. Kam proč tam běhám? Nevím. A čau. Dobrý, pohoda. To bylo easy. Jo. Ne. On tě zase hitnul? Jo, ale jeho sejmul dveřma a já jsem prostě zapadl za ty dveře ještě. A ještě se zavřeli, chápeš? Pojď. Nice. Dobrý, cajk. Pojď sem. Ne, to je v pohodě. Krásná Bozyho pleška tam pobíhá. Když se nebudeme běhat tady okolo. Dobrý, nazdár! Koho si vybereš? Kolo, vlínský. Kolo. Ne, špatný kolo. Dobrý. Pojdem běhat. Je chudák, kámo. Jo, fakt líp. Je on mě chyt...
On mě hitnul, stej rozplácnul. Tak počkej, já mu zaplatím. On nepoužil vůbec to kvéčko. Jo, už, ale. No, to jsem možná. Já můžu stejně nějak jako se sebou hejbat třeba, něco takového, nemůžu asi co. On vůbec netuší, kámo. Můžeš se z toho dostat, tam ten time je to, že se z toho dostaneš, tak já ti dám čas. Jo, já už tady pobíhám, poskakuju tady. Cajk, mám to, dobrý, jsem venku. Tak jdem. Aha! Dobře tě mají znul, kámo, jakože že ještě furt bouchá, ne? Že půjde si myslí, jo, tak asi takhle funguje. Mě paně nasramej. Teď si představ to dítě za tím mobilem. Proč to nejde? Hej, chudák, kámo, ne, do hajzlu. Kámo, tak co? To je chudák. To ne! Já jsem chudák. Dobrý, jak jdem? Už nejdu. Běž! Ne! Dobrý. Ne! Jak by tam chtěl nechat, ne? Nechtěl, mě tam nešlo přeskočit, kámo. Já to viděl, kámo, počkej, jdem do dveře. Zachraň mě. Jdem. A já je zase zavřu. Ne! Ty seš hajzlík. To si děláš legraci, a ty mě teďko nezachráníš, jo? Vidíte to? Vidíte to? On tam, jak tam kempí, ne, ten cápek. Dobrý den. Dobrý den, no. Co máte za to? Na shledanou. Pane řezníku. Aha. Ježíš, necháš ubejt? Neumíš chodit po stole, co, kriple? Já už tady se svou, ježiš, má to vypadalo docela divně. Dobrý. No, to je fakt divně, jak tady se svou házím. Je, ne, už mi chytil, nice. Bossy? No. Ne! Ježišmarja! Ježiš, jaký to je, ty barkant. Dobrý. Ne! Si fakt děláte ze mě legraci, ne? To nejnormální! Vy jste se na mě fakt spolčili, to není on normální, jako fakt. Hej, ale už jako! Mě to baví. On tam čeká, ne? Prostě jenom. Zdrej, cože? Já nemůžu. Já jsem nalepil ksek na mraz. Ne, kámo, ty jsi to podělal. Já tě ještě zachráním, přísahám. O kebab. O kebab? O kebab. Že ti zachrání ta fialová holka s vlasama. No. Vidíte, jak to Bozy podělal, kdyby mě zachránil, anebo by nebránil jsem v tom. Jsem tě zachránil o 6x. Ty jsi mi tam bránil, abych mohl utéct, boha. Takže kdyby mi nebránil, tak jsme to mohli krásně vyhrát. Celou dobu jsem tě zachraňoval. Ta fialová ženská nás bohužel jaksi ona asi tam, neto. Ale ona tam i u toho okna, kámo, proč ti nepomůže? U tvýho nebo u mýho? Ne, u tvýho, tam jak prolezali. Víc jsem mi tam viděl, když mě odtáhoval. No tak ona asi blbá, no. Já ale mezi tím umřu, no. No, tak super lidi, no. Tak tohle jsme jaksi prohráli. Kvůli Bozimu. Já jsem se to nemohl. No, takže jo, ten kebab je můj. No není. No jo, ty jsi říkal, že prej o kebab, když tě zachrání fialová holka. Fialová holka mě nezachránila, no, protože mi dlužíš kebab. Ne, dlužíš mi kebab. Dítě, já jsem si dělal legraci. Napište do komentářů, že mi Bozy dluží kebab a i pod jeho videjko, co jsme točili s Fleet of Essay, to napište, že mi dluží Bozy kebab. Máte ho v popisku do videjka dole. Dobře, a ty mi nedáš peníze. Ne, nedám. To bylo tím pádem všechno z toho nebylíka, doufám se velikou líbilo, pokud ti hoďte like, my se uvidíme ještě tak někdy příště u dalšího Robloxu nebo něčeho jinýho. Tak jo, mějte se, čus! Kebabu zdar!